Už 4 roky parta nadšenců kolem rockové, hardrockové, punkové a dalších odvětví rockové muziky organizuje festival, který pomáhá. Název akce Mazeček na Mozeček vystihuje plně jeho atmosféru a ačkoliv jeho účastníci mohou svým drsným sledem okolí mást, mají srdce na pravém místě. Festival je benefiční a za předchozí ročníky se díky němu dostalo do dobrých rukou více jak 27 tisíc korun. Ty putovaly spolku na ochranu zvířat, společnosti Debra Česká republika, Rané péči Eda nebo přispěly na léčbu zlomené nohy Fenky Bony. Letos jsme 4, loni jsem nás bylo asi 6-7, teď se to trošku skrouhlo, jakoby ten tým a snažíme se to furt prostě nějak vycházet, no, každý rok. Vlastně jsme všichni jakoby přátelé, který přispějou na dobrou věc a uděláme se takhle festival s kapelama, který máme rádi. S financema je to tak, že vlastně všechno se poplatí, co jsme do toho vložili, a zbytek jde na benefici, tenhle rok to jde na kouzelná přání. Více o projektu Kouzelná přání se dozvíte na stejnojmenných webových stránkách. Díky letošnímu ročníku Mazečku k ním poputuje 11 559 korun. Akce by se neuskutečnila bez kapel, které na počeplické fotbalové hřiště dojeli z Varnsdorfu, Liberce, Žatce nebo Prahy. Bylo jich zde celkem 10 a všichni hrají bez nároku na honorář, za což jim patří velké uznání. A komu by ještě organizátoři rádi poděkovali? No tak určitě tady předsedům z Počeplic, který nám to umožnili tady udělat, a všem kamarádům a kapelám, který se tady na tom podílejí a líbí se to a všem a rodině, no. A všem, kteří prostě sem přijdou a líbí se jim to. A jestli festival oslovil i vás, doražte do Počeplic zase za rok. Za vstupné 120 korun podpoříte dobrou věc, užijete si muziku, k dispozici budete mít občerstvení, a to včetně veganského. A kdo jste zdaleka, přibalte si klidně i stan. Pro Kabelovou televizi Štětí, Renáta Valešová.